neuvěřitelná dávka energie, řada sportovních i společenských aktivit a ohromná chuť do života. Tak by se ve skutečnosti dali charakterizovat manželé Dvořákovi. Přestože jsou v seniorském věku, jejich nasazení a aktivitu by jim mohli závidět i o dvě generace mladší lidé. Manželé Dvořákovi vychovali 3 dcery a jsou spolu už 60 let. Chce to takovou vzájemnou toleranci a někdy hodně velikou, jo? Ale ne jen z jedné strany. Chce to jednou, musí ustoupit ten po druhý ten a to jako u nás to docela fungovalo, takže jsme takhle spolu vydrželi. I když to vždycky taky nebylo úplně ideální, ale zkrátka jsme to vydrželi. No. Zpívají v kostele, jezdí na kole, milují vodu, výstavu, folklor, turistiku a mnohé další. Svým vrstevníkům ukazují, že se dá stárnout aktivně. Při svých zájmech se potkávají s mnohem mladšími lidmi a ti je motivují a táhnou dál. My jsme pořád ve společnosti mladších. Byly časy, kdy jsem byl já nejmladší ve společnosti, ale ono se to potom jako tak nějak stane, že se staneme těma nejstaršíma ve společnosti. Ale vždycky tady v té společnosti jsme našli takovou partu, která člověku vyhovovala a nutila je k nějakým výkonům, že jo, tak jednak takový jako by soutěživosti, ale takový soutěživosti přátelský. Dvořákovi se také vzájemně shodli, že jim na začátku společného soužití hodně ukázal právě sport nebo třeba sjíždění vody, které společně praktikovali. Na té vodě, když jedete, tak jeden je vlastně závislý na druhým. A to tam jako člověk přijde do takových situací, kdy jako by to třeba dělal jiný a ten druhý ho do toho nutí, že jo, ale je to nutný, aby zkrátka to sjeli. Manželé Dvořákovi mají Hradec Králové velmi rádi a výhody města si plně uvědomují. Žít na jiném místě by rozhodně nechtěli. Já mám Hradec strašně ráda a jsem moc ráda, že se teďka teda poslední dobou, už teda asi tak těch 10-15 let, že roste do krásy. Že se tady opravdu to město o to stará, že jo, pečuje o ty věci, které jednak o ty historické a i o nové věci, třeba dětská hřiště a takovéhle věci. A myslím si, že to je úplně, neznám jiný město, který by bylo opravdu tak jako vlídný pro život, si myslím teda.